Máme další arénu. Diváci vybrali šamana. Potom to zemí na warlocka. Já už jsem kliknul na šamana. Máme šamana. Life juggler, nejlepší. Hodně špatný. Archer. Teď bude Crusader nejlepší. Já nejsem teda fanoušek želvy, takže pro mě to je mezi těma dvěma. Sintr HD. Followuje, díky za follow. Vezmu si tady Stealth Strider. Cože to hraju šamana? Sezmu Spider Tanka. Kaldera. Tohle je mezi Swamp Oozou a Crusherem. Já si vezmu Crushera, to mě baví. Deathrattle Rissamon, jo. To není zas tak dobrý, tohle to nemám rád a navíc nám žádný spely, takže to nebude dobrý. A Assassin taky nic moc. To já se vezmu Ancestral Spirit, já jsem s tím prakticky vůbec nehrál, aspoň uvidíme. Tak co, Lord of the Arena nebo Argent Square, co? Šamanové. Kodo. A Exa. Mezi Exa Lightning Boltem, co Exa lepší. Trpaslík. Ex. Fireguard. Mám jednu zbraň. Jenom jednu. Mám jednu zbraň. Salty Dog mě nepřesvědčuje, tohle to taky ne, no vezmu si Dread Corsara, ale Direwolf Alpha je určitě v šamanově lepší než obecně, takže to je dobrý. Flame Juggler je úplně výborný. Jak já jsem na tom? Před Direwolf Alpha je dobrý, když člověk něco má. Bude v druhém kole, to prakticky nikdy nezahraju. Sezmu Jugglera. Bluegill. Haleme se Fort Lightning. Evil Heckler je dobrý, ale Fort Lightning asi byl něco lepší. Pyromancer. A jako, toho se bojím, já bych řekl, že nejsem dostatečně dobrý hráč na to, abych ho zvládnul. Pyromancer. Asi radši tady vezmu unlocknutí. Wow! Tak já to vidím na Maligose. Fork Lightning, Lava Shock, a to je všecko, co dá damage, no a to je Maligos jasný, co? Jasný Fire Elemental. Já ten balík nehraju zas tak rychle, jako já bych potřeboval teďko brát samý jedničky, dvojky, trojky, čtyřku. Explosive Sheepa se mi tam moc nehodí. River Crocolisk celkem dává smysl a právě že Bloodlust se mi podle do toho balíku nehodí, protože tam nemám dost malých potvor. Že to bude Crocolisk. Ale Rockbiter. Rockbiter. Já potřebuji trojku, jako hex je super důležitý. Kolik mám? 23 karet, já tu trojku prostě potřebuji. Ty, ale hex, ten je fakt super důležitý, já beru hex. Crackle extrém je důležitý a s Maligosem má obzvlášť synergii. Naproti tomu Argent Horse Rider je strašně důležitý. Já... 24, takže budu mít potom už jen 5 karet. Já se bojím, že musím vzít toho Horse Ridera. A vydat tady bude... Krásná Huge Touda. No a sezum Brewmastera. Výborný Harvest Golem. Výborný Fire Elemental. Poslední karta, hele, tohle to už je. Give your minions +2/+2, zlevně se za každého Murloka. Argusa. No! Za prvé mi to tady našlo balík. Uložit.
vyprazit. Vidíte to? Vidíte to? Maligos, je to tam. Tenhle ten balík je celkem slušný. Já bych řekl, že by... Jako, kvalita karet je podle mě dost dobrá. Řekl bych, že trošku problém budu mít okolo té dvojky, jak to tady vypadá. Kreatura, to jsou obě slabý kreatury. Flame Juggler dobrý, Huge Toad dobrý, Nerf Juggler. Ten nepřežer, River Crocolis. Jo, já bych řekl, že to půjde. Jako kdybych si měl tipnout... Kdybych si měl tipnout výsledek tohohle balíku, pro mě bych řekl, že je průměr tak 4 výhry. Tak bych řekl, že tohle to by mělo být nadprůměrný. Jdeme na to. 6 vinů. Klidně možný. Já musím přejmenovat tohle, co? Hearthstone Arena Shaman. Hearthstone Arena Shaman. Aktualizovat. V závorce s Maligosem. Aktualizovat. Tak, Spider Tanka si nechám. A to by mohlo stačit, ne? One Dropy stejně prakticky nemám. A nějaký tu, když si nelíznu tu drop, tak při nejhorším vytvořím hero powerem. Myslím, že trpaslík je dost dobrý na to, abych se ho nechal v počáteční ruce. Pokud ten zahraje něco velkého, kromě shield minibota, tak mu to sestřelí. Na vydá dokonce přeje bugle, tak to je parádní. Co můžu udělat za svinárnu? Můžu udělat coin a Blessing of the Kings, co? Dancing S-words. OK. Maligos. Ha. Nic moc, co? Tak asi zahraju tohodle, jo, zautočím, vrátím se ho na ruku, nechám se tam 5-4. To zní dobře. Teďko, on je celkem motivovaný, samozřejmě, teďko mu může přijít +4/+4 ten Blessing of the Kings, tam mám problém, nebo mu může přijít True Silver, nebo Humility. Hele, Xa, v tom případě tohle to bude stát 2 many a potom za 2 many můžu dobít tohohle. Tohle to je příjemný. Co můžu udělat? Já můžu zahrát Fire Elementála, střelit mu do něj. A co on může udělat potom? Samozřejmě, to paladin má hromadu věcí, co můžu udělat, ale jste nejlepší. Jako alternativa byla zahrát Stoneforge Exu, zahrát tohleto, zautočit Exou do něj. No, to je v pohodě. To by potřeba kolo. Ježíš Maria! Jsem potkal těžkého soupeře na první kolo. Tohle už není legrace. Nakonec to bude ještě nějak líp. Silná soba. Ty moje Fire Elementálové jsou taky fakt dobrý. Ale proti nich ty Divine Shieldy, ten mě úplně úžasný. Tyjo, ten líže odpovědi úplně nehorázným způsobem. Ty král. Thank you.
Rockbiter na ně. Ještě jinak. Je do prči, asi v plném pořadí. No, obětu jeden život, se nájde dělat. Zabiju jeho. Zahraju tohle. Unlocknu krystaly. Zahraju tohle. Dobrý kolo. Blbý, že on má pořád dost životů. Tohle je taky blbý. Jsem zvědavý, no, jestli tyhle ty dva vymění za jednoho mýho. Vymění, aby měl board control. Co já můžu zahrát Maligose. A nebo všechno ostatní. S tím, že všechno ostatní není tak moc. A tohle to není špatný, ne? To je dobrý. Ale co s tím, že jo? Jako já, to, abych zahrál trpaslíka, to je celkem na nic. Tohle toho určitě chci zahrát až potom, abych ho využil. Maligose. Se jo. Paladin podle mě nemá nic, čím by byl schopný vyřídit velkou kreaturu. Ty krávo. Žádný bezpodmínečný removal. Má to absurdní ten balík, jako dva sludge belchery. Jsem zbláznil. Ho! Nepodělat to. Myslím, že tohle je dobrý. Jeden život obětu. Potom doufám, že to trefí dva sludge belchery. Nemůžu to ještě dělat nějak jinak, myslím, že ne. A je přijatelný. Sežeru sludge belchera. To jde. V příštím kole můžu dát minus 6, by měl 16 životů. Ty krávo, ten má ten balík tak mocnej. Aquadir k tomu? Ježíš, ale jak to podělal, že to nemůže zahrát? Má coin? Ježíš Maria. To je absurdní, to je absurdně mocný balík. Absurdně mocnej. Hex, fakt dobrý, to mi hodně pomáhá. Takže zabiju mu jednoho tohohle. Co mu pak hexnu? Toho mu hexnu třeba nakonec. Já budu chtít zabít nejdřív tohohle. Potom tohohle. Tohle zabiju Maligose. Takže takhle. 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 To jo, naštěstí já ten balík mám taky fakt mocný, ale on to má absurdně mu to chodí. Pojde. Jako ještě, že nepřišel Kraken nebo něco takového. Mám nějaký karty ještě, co dávají damage? Nemám. No, další hex je fakt dobrý. Tak asi mu hexnu jeho. Zabiju jednoho. Zabiju dalšího. To je 10, jo, to nemůžu udělat. Takhle, a zbyde mu, jo, ok. Takhle, doufám, že to bude healovací, jo, už tady mám jeden healovací. To je geniální. No a to, počkej, já to musím spočítat, tohle to je 14 damage, jo. Pokud tam zahraju 6 čestku, tak to bude 22. To znamená, jo, počkej, já na to nemám many, aha. Každopádně, kdybych na to měl many, tak by bylo správně ho zahrát, protože bych tím bych hrozil lethal. Pokud jsem dobře počítal 14 plus 6, ne, to je 20, ne 20.
Jo. Kolik že to musí být? 15 nebo míň. Dvacet dva minus osm, 14. Jo, na koho já to chci dát? Co já to chci dát sem? Tebe musím zabít. Má paladin něco, co dává 4 damage přímo? Myslím, že ne. Myslím, že má 4 damage náhodně. Případně 3 damage přímo. Mohl bych tomu mít spell power. To může mít 2 consecrate, ty by to vyřešili. Už jsem vyhrál. Jedna, tři, čtyři, pět, to bych nepřežít. Pokud nemá haste, který má 4 damage, což může mít. Mě masakrozní balík, ještě by Game Huntera blíznul. Jako tady se střetly dva balíky, který mají fakt nahodně. Oběma to přišlo dost dobře. Bohužel, jemu to přišlo asi okolo líp. Ty ale škoda. Ale to byla super hra. Ten Big Game Hunter jak přišel. Ten mu to vyhrál. Troll versus Jaina. Kropucha jasná, ten Ancestral Spirit, Jako na Maligose je dobrý, na Lorda of Arena je dobrý, i na Draconid Crushera je dobrý. A to je to všecko. Třeba na Harvest Golema není zase tak špatný, OK. Na Agent Horse Ridera taky není špatný. Takže nechám si Toadu. Samozřejmě, že na Maligose a Lord of the Arena je úplně to ultimátní karta. Například přes Lord of the Arena budu muset projít dvakrát. Mana Wyrm. Mana Wyrm, coin. Ne? To je v pohodě. Snoučega. Rozbot? Ship scan. OK, OK. V té první hře to bylo absolutně oprsa, to fakt jako mohl vyhrát kdokoliv z nás. A podle mě oba dva máme ty balíky fakt dobrý, nebo tam mě to přišlo tak dobře, že teďko klidně věřím tomu, že s tímhle můžu dát 8 výher. Samozřejmě první hru jsem prohrál, ale je to silný balík. Uvidíme, jakou prasárnu vymyslí tady mák. Kde se bral paladinskou kartu? Jak se to stalo? Kde to se bral? On to dostal v Unstable portálu. V Unstable portálu. Dostal třímanovýho Mysterious Challengera a ten mu vytáhl Secret? What? Takže. Ideální by bylo, kdybych se do něj trefil. Tím by měl 5, potom bych se do něj trefil lavašokem a potom bych mu ho zabil. Pokud se to nepodaří, mám tady ještě záložního Elven Archera. Vyšlo.
Musela duplicate. Efidže. Ježíš Maria. Hodně těžký protivníci, hodně těžký protivníci, jako fakt hodně těžký. Tlustý. To je otázka tohle, co? Radši ať na pingnutí vypotřebuje dvě many ze svých šesti, ale jenom jednu manu ze svých šesti. Teďko už uznávám, že tenhle balík je fakt dost silný. No ten Ancestral Spirit, ten se mi tam moc nelíbí. Ale zatím protivníci, těm to dost chodí a mají dost dobrý balíky. Tomuhle tomu to především přišlo a ten předchozí den měl fakt krutý balík. Co? To nemohlo být v pořádku, ne? Podle mě měl storčovat jeho. A dobít to tohletou Maiden of Delight, ne? Musím do něj. Ten celkem dobrý, no, může mít flame strike. Pokud má flame strike, tak jsem úplně v pytli. Nemá flame strike. No, závod pořád vyhráváme, ale? Zajímavý, co? Asi nejlepší bude tohle. A potom jde o to, jestli toho nevždy to teda zahraju nebo ne? Asi jo. Jo, ježiš, to se podařilo výborně tenhle totem. A na Maligoskej ten se potom dá využít na Forked Lightning a to je všecko, tuším, protože ten Lava Shock, to je jediná další věc, co dává damage a ten už jsem zahrál, mám ho tam jediný, jo. To je trošičku škoda, no. Já si pamatuju, že jsem tam měl jeden. Ten Lightning Bolt. Ale nevím, jestli to bylo před Maligosem nebo po něm. Maligos byl relativně ze začátku, co? Typu tak desátá karta, že mohl by. Ten Fire, nebo co ten Lightning Bolt, ten mohl by ještě dřív. Jo, já vím co, to bylo někdy ze začátku a soutěžilo to se Stormforge XE, myslím. Flamestrike. Crossbot v pohodě. Komi zabije jeho nebo jeho? Co? No. Pokud má v ruce Frostbolt nebo Fireball nebo ještě jednu tu Roaring Torchu nebo jak se to jmenuje, tak jsem mrtvej. Takže s tím nic neudělám. Okolo to už nemůžu hrát. Neboli moje nejlepší věc je udělat všechno pro to. Abych přežil ostatní případy. Respektive teďko hrozím lethal, že jo, takže pokud mě on teďko nezabije a nedá tam Sludge Belchera, tak bych to mohl vyhrát. To je ono, Forgotten Torch. Hodně smutný, hodně smutný. Já bych řekl, že jsem, nebo nevybavil se, že bych tady udělal chybu. A balík mám fakt dobrý, to je prostě brutální smůla tohle. On měl v jednom kole Roaring Torch a Fireball za 12 damage v jednom kole v aréně, proti tomu nic nenadělám, vůbec nic. 0-3 arena, snad to nebude 0-3, jako já si myslím, že pořád můžu hrát 8-3. Jde o to, abych neměl velkou smůlu.
No a bylo jasný, že prostě byly věci, proti kterým jsem stejně mrtvý. To jsem ani nevyjmenovával věci jako kreatury zajisté. Tak Fire Elemental určitě bude pryč. Sword Lightning asi taky. Sword Lightning je fakt dobrý proti takovému tomu Previtovi rougskému, jak je to 2-2, která přijde z 2-1. Bing, a Big Game Hunter byl výborný. Já nevím ještě, jestli to bylo úplně top decknutý to poslední kolo nebo ne. Nebo jestli to byla karta, kterou už tam sušil nějakou dobu. Ne? Tak ale teď se předveď, chlapče. Předvedl se chlapec. Co má za dáreček? Spare part, jo. To může být, co to je? Flip, freeze. Bonus na útok, bonus na obranu. Tohle je špatně zahrát. Nebo se zahrát tohle. A zaútočím do něj, protože pokud by měl backstep. To by měl backstep, a myslím si, že nejmám zaútočit. Teďko se ho může vyměnit buď za 1-1, anebo za hero, za, prakticky za kolo, takže to asi neudělá. A se ho vymění za 1-1, za 3 many zahraje něco rozumného. Okay, to nic nezměnilo. Jo, takhle. Právě na tohohle Previta jsem chtěl mít ten Fort Lightning v ruce. A nic jiného není. Pojde. Tak co, zabiju a vrátím se na ruku? Co? Pořád mi ho zabíjí backstep. To znamená, že on udělal chybu? Nebo já jsem udělal chybu. V pohodě. Dobrý. Dobrý. V 4-6 asi budu muset hexnout, co? To vypadá. To vypadá, no. Takže tohle toho zabiju, tohle to hexnu a zahraju Nightjugglera. Alternativa není. Já mám dva hexy, že jo? Ty jsou mocný. Jsou dva mocný removely, to je pravda, že to mám místo těch damageů. Se na nic dělat. Uvidíte absolutní fréřinu, jak mu ho Fire Elementálem zabiju, protože se do něj trefí náš juggler. Easy game. Co přijde? Iron Skulker, ne? Kolik on se jmenuje? Previt. Iron Dwarf Skulker nějak tak? Dark Iron Skulker.
Frýznuté, ano. Zahrou da... No, 22 životů v poje. Hopla. Zahraju tady Dark Iron Dwarfa, zabiju jeho, ještě budu mít pořád tři tyhle ty. Takže nejdřív zahraju Harvest Golema. Doufejme, že se to trefí jemu do hlavy. Ne. Doufejme, že se to teď trefí do hlavy. Ne. Mám fakt velkou převahu na stole, co má za nějaký, řekněme, alečku, má Vanish. OK. Vyserej, to máš ho mít. To vypadá dost pozitivně. To musím zabít. A teď má problém. A navíc mám taunt, no. Fakt, Vanish ho zachrání a to je tak všecko. Potom Deathwing. Příštím kolo. Enjoy the raiding. Tak sprint to fakt nezachrání. Teďko už prohrál tím sprintem. Pokud teda fakt nelízne Vanish anebo Deathwinga na příští kolo. Ale i tak na tom nebude dobře. No ten se snaží k něčemu zoufale prolíznout. Možná, že fakt Deathwinga má. A to je jedno, já mu to teďko dám za 8 plus 8 za 16. Počkat, to je 16, jo, plus tohle, to je 19. Skoro mrtvý. Tak já zahraju tohle, zahraju. Hraju tohle. Mohlo stačit. Mám celkem převahu. Takhle nějak si představu, že ten balík bude normálně fungovat. Tenhle ten člověk i hrál celkem blbě. Takže... Ten asi skončil 0-3, což se dá očekávat. To na vžaglerský asi nechám. To je tak všecko. OK. Coin Knife Juggler, v příštím kole Bluegill s hejstem, takže teď on teoreticky může zahrát 2-3 a já pořád můžu být schopný mu ho zabít, aniž bych přišel o Knife Juggler. Když to do něj střelí, tak já mu ho tak já bude to tohle, no. Ne. Jo, tak on aspoň bude muset vypotřebovat celý příští kolo a tři životy na to, aby mi ho zabil. Pojde. A to není moc dobrý, co? Vůbec mi nepřišly 3 až 4 manové věci do ruky. To je dost blbý.
Tak já to nejzkusím zahrát, no. To je dobrý. Teďko by tou 1-4 asi do něj měl zautočit. Pokud nemá... No, to by měl, že? Proč mi do něj neútočí? Rozhodně do něj má zautočit. Ježišmarja, já bych si tak rád zahrál to Stampedinkou dá teďko. Já můžu zahrát tohle, já můžu zahrát tohle, potom můžu zahrát tohle, tím budu mít na příští kolo unlocknutý krystaly. A tenhle nebude mrtvý. Ať se snaží pěkně on. Nic moc. Tady mi zoufale nepřišly ty třímanový a čtyřmanový věci. Především ta čtyřmanový. Je nejrozumnější Kodo, anebo Scarlet Crusader? Co můžu udělat rozumného? Když zahraju Scarlet Crusader a Hero Power, tak se teoreticky může stát, že mu umře. Když zahraju Koda, tak mu neumře. Takže teďko už vím, že tohle to mi nepomůže, takže já radši v tuhle tu chvíli jeho zabiju, aby byla 50% šance, že mu to půjde buď do ksichtu, anebo do něj. Samozřejmě bych byl radši, kdyby to šlo do draka. Protože potom obě dvě z těch ježišmarja. Protože obě dvě tyhle ty věci mají 3 damage, takže by byl drak mrtvý. Příštím kole budu celkem slušně schopný Fire Elementalem zabíjet. Vadě. Nic nehraj, nic víc nehraj. A zapomeň útočit. A žádnej taunt. Taunt přišel, ale to není problém. Tohle zabít dvě a mít. Je to tak. Upla. Dobrý. A radši zahraju tohle. On teď může mít buď draka, 6 životů a 2 many za Fire Elementala. Nebo může zahrát nějaký kouzlo, tím je zabít Fire Elementala, případně jakýkoliv jeden damage, například Wrathem, a potom může Hero powerovat kousnout do něj. Uch, to bylo těsný, to ale mi se střelil to Crusader. Jo, a on je, Kodo ho zabije. Aha. Co by náhodnou? Jo. Time waits for no one. Takže. Já budu chtít zabít. Já nejdřív udělám tohleto. Samozřejmě bylo riziko. Teďko jde mi o životy, už asi jo, co? A naopak mi nejde o spell damage, protože na to mám Maligose. Takže takhle. Zabiješ jeho.
teďka tohle otázka, co? Myslím si, že správně zautočit do něj. Před 3 damage ho nedá jinak než rásem, podle mě. Případně swipem, ale ten asi nemá. Zatímco kdyby šel rovnou do draka, tak mi ho mohl dorazit Hero Powerem. Takhle buď musí použít kouzlo, anebo draka. Nebo tam zůstane. Raz. Swipe. Jo, různý Starfally, co ještě jsou taky tyhle ty velké karty. Já bych to dělal naopak. Toho Koda mohl zabít. Tenhle ten by měl jeden život, zahrál by Hero Power a sejmul by ho. Jo, takhle, on půjde drakem do něj. Jo, tak to není špatně. To je správně. Jo. Co je Maligos, ten už stejně úplně na nic, co? Je to pěkná 4-12, ale jinak už nemá. Druhý swipe. Vypadá to, že to dopadne 1-3. Zoufalý. Tak, Maligos to trošku zachrání, no, ale stejně budu mít málo životu. Budu mít minus 6, budu mít 5 životů. Co Dread Corsair, to nic nevymyslí, ne? Co Dread Corsair, to by vyměnil jeho za Dread Corsaira. Měl bych minus 2, to na něco srčejte, Maligos. Pět, 9, 11, 12 jsem mrtvý. Řekl bych, že tohle je typická ukázka toho, jak podle mě dost nadprůměrný balík je schopný dopadnout 1-3. Je to smutný, ale je to tak. Se podíváme, co dostaneme. Třeba v booster dostane něco dobrýho. Super Gold není špatný. Řekl bych, že jsem legendu nedostal z boostru tak půl roku. A bojím se, že nepřeháním. Tak se aspoň podíváme na nové karty, co jsme před chvílí hráli. V tom League of Explorers, takže... Tak, Dark Trappa, Warhorse Trainer, Entomb... Pit Snake... Všecko? Tak jo? Tak jo, bohužel arena nebyla úspěšná, balík byl podle mě krásný. Já už si nepamatuju, co byla alternativa proti Maligosovi. Ale nakonec se tam zas tak moc nehodil. Jednou je pravda, že ten Fork Lightning za 7 byl pěkný. A to je tak všecko, jinak se moc neužil. Tak jo, tak se uděl.